Letní koupaliště Ostrava Poruba. Toto koupaliště se rádo chlubívá tím, že je největší ve střední Evropě. Co je na tom pravdy, posuďte sami. Jeho plocha přesahuje přes 40 000 metrů čtverečních. Najdete zde 100-metrový tobogán a v sezóně se sem najednou vejde několik tisíc lidí. Určitě přes 10, možná i ke 20. Ale válí na tom tobogáně. Návštěvníci se zde mohou věnovat celé řadě sportovních aktivit a k dispozici je jim zejména minigolf, tenisové kurty s umělým povrchem, hřiště pro streetball a plážový volejbal, malý fotbal, ruské kuželky a stolní tenis. Samozřejmostí pro příchozí je úschovna kol, úschovna cenností, šatny a půjčovna sportovních potřeb. Návštěvníkům také slouží pestrá nabídka občerstvení v řadě stánků. Aju strávar, máju. To mě to učí. Jednou, dvakrát? Ano. Ano, jednou. No, to je. Co, Jubi? To je tak, já? To je V předchozích letech se podařilo rozšířit služby o celou řadu novinek, zahrnujících například nový Tropico Bar, chorvatskou riviéru, zastíněné odpočinkové plochy, hřiště na badminton a na hejbal, sloupové hodiny a nové bezbariérové sociální zařízení. Vyvolete fičak. Jedu ještě raz, bo to je fajné. Kurde, a je jakási zahradka pro děcka na ty kulaté autíčka, také ty, co po vodě jezdí. No, to jsou oni, fajné barvy mají. Do té kuly tě zavřu a můžeš po vodě chodit. To je dobré. Pokud nejste až tak dobří plavci, uprostřed bazénu vás čeká několik betonových odpočivadel. No a když už jste si dost odpočinuli, šup zpátky do vody. To byl prdelač. Tak přistávalo tu 104. Fajné, báby.
naprawię, ale ciekawe tego wszystkiego. Co? Teď si půjdu skočit. Projít hořit burgera. Pro děti nabízí dětský bazén, zastíněné pískoviště, atrakce, dřevěný hrad, nafukovací skákadla a dětská autíčka. Co robíš, kurde? Ty děcka jsou čím dál drzejší. Tak co? Líbila se vám prohlídka porubského koupaliště? Jestli ano, určitě někdy přijeďte.